Pojďme si ukázat, jak jednoduše připojit k O2 Smartboxu vnitřní kameru. Ze všeho nejdřív pomocí napájecího adaptéru připojte vnitřní kameru do elektrické sítě. Je potřeba to udělat co nejblíž O2 Smartboxu, ideálně ve vzdálenosti do 1,5 metru. Sledujte kontrolku indikace stavu. Jakmile začne blikat zeleně, spusťte v telefonu aplikaci O2 Smartbox. Pak v sekci senzory vyberte možnost přidat nový senzor, vyberte zařízení vnitřní kamera a postupujte dál podle pokynů. Tak a je to. Právě jste připojili vnitřní kameru k O2 Smartboxu. A byla to hračka, ne? Teď už se stačí jen rozhodnout, kam ji ve svém bytě umístíte. Máte rovnou 3 možnosti. První znamená jednoduše kameru postavit na místo, které chcete zabezpečit a sledovat. Druhá možnost je připevnit kameru díky magnetickému podstavci na kovový povrch. A nebo za třetí, připevněte její kovový podstavec přímo na zeď. A to už je k zapojení všechno. Nyní můžete začít vnitřní kameru pohodlně ovládat přes aplikaci O2 Smartbox.